trenérem, máte za sebou generálku před tě koupem. Jak splnila vaše představy? Myslel jsem, že teda budeme hrát se soupeřem, který bude mít větší kvalitu. Bohužel soupeř nedorazil celý, protože pět jejich klíčových hráčů se zdrželo na reprezentační akci švýcarského reprezentačního týmu. Tak jsem byl trošku zklamaný, přesto soupeř ukázal svoji kvalitu, velmi dobře bránil, ale bohužel nás neprověřil v tom, co jsme potřebovali nejvíc, a to je naše obrana, protože opět jsme byli 70-80% času na míčku a my jsme tvořili hru, my jsme útočili, skóre tomu odpovídá, takže jsem trošku zklamaný z toho, že soupeř nebyl kvalitnější a víc nás neprověřil v defenzivě. Kdy se zápas zlomil? Zápas se zlomil, zhruba bych to viděl po třetím našem střeleným gólu, kdy jsme se mi uklidnili, hráli jsme už víc naší hru, dostávali jsme se do těch breakových situací, klidně jsme těch branek mohli nastřílet víc, ale nepotvrdili jsme zatím dobrou střeleckou formu v proměňování šancí. Tak co říkáš na dominanci Mladý Boleslavy v generálce před Čekoupem? Tak nevím, jestli bych řekl dominanci, no, když výsledkově to vypadá, ale víme o tom, že soupeř nebyl v plném a myslím, že unavila asi i cesta. A samozřejmě za vítězství jsme rádi i takovým vysokým rozdílem, myslím, že jsme potvrdili naší práci, kterou tady už nějaký dva měsíce děláme, a samozřejmě jsme spokojení, když tam byly chyby. Bylo hodně znát, že soupeř má k dispozici jenom 12 hráčů a působil už pak unaveněji? Myslím, že jako určitě, protože my jsme vlastně dvě čtvrtiny hráli na dvě liney, pak zase na dvě čerství a soupeř hrál celou dobu na tu stejnou, takže myslím, že to je nějaký takový faktor toho ovlivnil. Trenére, krátce po příjezdu na soustředění do Turnova jste absolvovali přípravný zápas proti Mladé Boleslavi. Jaký byl? No, byl tak, jak jsme předpokládali, že soupeř bude určitě kvalitní, protože jsou na konci svého soustředění přípravného, kde veškeré taktické věci si určitě vysvětlili, řekli a snaží a splná je, využili v tom zápase. Myslím, že začátek byl docela vyrovnaný, když jsme je dokázali ještě udržet v naším obraným systémem, ale potom postupem času ho začali přehrávat a dávat nám goly. Prostě po individuálních chybách, kdy hráči prostě nedělali ty věci, které by měli, ale říkám, my jsme na začátku soustředili, my se teprve dneska sejdeme všichni a budeme to tady ladit směrem na Czech Open a na sezónu. Jak moc se projevilo, že jste neměl v přípravném utkání k dispozici kompletní tým? Určitě se to projevilo, oni měli za sebou dlouhou cestu ze Švýcarska, hráli jsme na 12 lidí, soupeř hrál na 20, takže se to fyzicky určitě projevilo, ale myslím si, že to není na škodu, aby si taky hned na začátku hrabli trošku na dno a uvidíme zítra, jak to bude vypadat, když těch pět reprezentantů dorazí.